Na Libeňský most se po měsíci a půl vrátila doprava. Kromě tramvají sem můžou i auta do 6 tun. Technická správa komunikací v minulých dnech dokončila práce na podepření, stavba tam ještě zůstává a kontroluje lisy, které vlastně toto podepření přizvedávají s tím, že po 14 dnech, kdy bude dokončen zkušební provoz, se tam dají speciální klíny, které potom toto podepření budou držet do budoucna. Obnovení provozu na mostě nejvíce kvitují občané, kteří díky tomu ušetří i desítky minut jízdy hromadnou dopravou. Za tramvaj jsem ráda, protože se dostanu na druhou stranu a nemusím to jako objíždět. No. Teď budou zase kontrolovat, jestli to vydrží. A myslíte, že to je dobře, že se vrátily tramvaje a auta? No zatím jo, až oni to zkoušejí. Mně se to líbí, mě to zrychlí strašně cestu, protože jsem to vždycky chodil pěšky, jsem to hodně využíval a teď ty tramvaje nám to hodně zrychlí. Starostové městských částí Praha 7 a Praha 8 upozorňují, že by zastupitelstvo hlavního města mělo co nejrychleji rozhodnout, jestli se Libeňský most opraví nebo bude zbourán a postaven most nový. Ta situace, kdy Libně je zavřená Zenklova ulice a zároveň Libeňský most byla velmi špatná, jsem rád, že se tam vrací městská hromadná doprava automobily. Na druhou stranu jsem i velmi nerad z toho, že na zastupitelstvu zatím nedošlo k žádnému jednoznačnému rozhodnutí, co dál s Libeňským mostem. Podle odborníku by kompletní rekonstrukce stejně jako stavba nového mostu vyšla na podobnou částku, kolem 600 milionů korun. Lukáš Kubát, Televize Praha.